Dámy a pánové, je mi velkou ctí vás přivítat v závěrečném dni České konference. Mohlo by se zdát, že závěr nám může přinášet slzy, smutek, rozloučení, kdy odcházíme domů s tím, a co bude dál. Však v tomto dni věřím, že tento prožitek nebudeme prožívat, jelikož jak už v programu bylo napsáno, jak jsme vám avizovali i během České konference, dnešní den bude představen občanský sněm a 3 pilíře, které by měly pomoci změnit budoucnost české země. Během těch několika let, kdy Česká konference se snažila zaujmout napříč celým spektrem v celé společnosti různorodé lidi ke spolupráci. S mnohými z vás jsme se setkali osobně několikrát, s některými jednou, s některými jsme si dopisovali. Jste směli poznat, že Česká konference má velký zájem na tom, aby harmonie, spolupráce, spravedlnost, pravda, čest, slušnost, vzájemná úcta v této zemi nebyly jenom plané pojmy. Aby odkazy našich předků, ať už z dob dávno minulých, nezůstaly jenom historií, písmeny a texty v dějepisných knihách. Česká konference nepřestává věřit a stále pevně doufá, že v naší společnosti, v české, moravské a slezské zemi je mnoho lidí, kteří nevzdali svůj přístup k těmto ušlechtilým hodnotám, lidství, přátelství a spolupráce. Trochu se mi chvěje hlas. Cítím to zrušení, protože po 3 letech, kdy nás trápilo stejně jako vás to, co se děje v naší české zemi, jsme si velmi přáli, upřímně přáli přinést možné řešení, přinést možnou vizi, přinést možný návrh, který nemusí být zcela dokonalý nebo úplný, ale abychom mohli udělat ten první dílčí krok. Ten krok samozřejmě bude vyžadovat od každého z nás ale velkou odvahu. A ještě před tou odvahou bude vyžadovat velkou schopnost našeho porozumění. Protože dnes, co uslyšíte, v nás ve všech může vyvolávat různé i rozporuplné obrazy. Na základě toho, že právě pojmosloví nebo slova, která zde uslyšíte, v nás vyvolávají různé představy a různé obrazy. Já bych chtěl poprosit a požádat vás, aby jsme zkusili všichni společně, jak tu jsme, tento náš prožitek co nejlépe harmonicky zvládnout. Nechat věci hluboko doprožít. A každý z nás se schopností věcně a přátelsky, ale i s tou odhodlaností opravdu být součástí té velké změny na proměně České republiky, ustoupil na chviličku od toho, jak on to vidí sám. Protože jedině takhle mohou vznikat nové myšlenky, nové způsoby,
lidské spolupráce. Při těch cestách a při organizování České konference se neustále projevovala ta naše různorodost, barevnost, to duhové spektrum. A čím více se blížil termín České konference, byl jsem svědkem na různých místech, kde zcela jiní lidé se snaží o podobné věci. Snaží se sepsat hodnoty lidství. Snaží se sepsat určité pravidla slušnosti. Snaží se sjednotit na základních myšlenkách, které by nás neměly odvádět od toho, na čem právě teď tolik záleží. Vždy, když jsem tento moment prožíval a četl ty texty, nebo slyšel ta slova, vnitřně jsem se těšil na to, že se sejdeme na České konferenci a že Česká konference ve spolupráci a právě v té barevnosti a různorodosti lidí bude smět letos pro vás, pro všechny, zprostředkovat zveřejnění možné cesty, kudy a jak dál. Ta cesta není zcela narýsovaná, ale jak jsem zde řekl před chvíli, je to ten začátek. K této cestě zveme vás všechny. A velmi si přejeme, abyste k této cestě přistupovali právě s tím odhodláním vzájemně naslouchat, vzájemně si porozumět a to, co nám v tuto chvíli nemusí být příliš jasné, nebo se to v nás může vzbouzet k něčemu negativnímu, prosím, udržme to, zatlačme to, uhasme to. Protože i na tom dnešním prožitku se bude projevovat to neustále volání po novém vědomí národa, po velké transformaci, proměně, změně forem. Takže i tento dnešek, tento dnešní den pro nás, pro všechny, bude obrovskou a velikánskou zkouškou, jestli dokážeme tu změnu forem, která je tak potřebná do těch nejmenších detailů, kam až zahlédneme, uskutečnit. Možná, abych pomohl této atmosféře a možná i té velké odpovědnosti, protože na České konferenci se letos mluvilo velmi o svobodě a odpovědnosti. Tak vám mohu prozradit, že o dnešním dni se v dnešních ranních zprávách dozvěděla celá Česká republika. O tom, že jsme se zde sešli, vědí všichni. Jejich přístup mi není známý. Ale jestliže se dnes rozejdeme v přátelství, v harmonii, s chutí ke spolupráci, tak věřím, že ti, co zde nejsou, takže budou občerstveni tím, co vy přinesete do svých míst, tam, kde žijete,
tam, kde pracujete a tam, kde chcete vytvářet proměnu společnosti i sebe sama. Dámy a pánové, aby to zase neznělo tak vážně, máme rádi trošičku humoru, tak se na sebe pousmějte. A já rád v tuto chvíli přivítám na pódiu jednoho z aktérů, z akčních hrdinů, bych mohl říct. Jednoho spolubojovníka. Tak se někdy z legrace nazýváme, nebo se nazýváme vzájemně jako zdravím tě rytíři. A mně se to líbí. A tím člověkem je Jaroslav Hauser. Dámy a pánové, milí přátelé, tak jak jsem byl jsem nervózní, teď jsem ještě nervóznější. Já bych si dovolil trošičku podívat do historie zpátky, jak toto vše vznikalo. Mnohokrát zaznělo nejenom na této konferenci, ale zcela jistě z různých sdělovacích prostředků. I vy jste o tom přemýšleli v posledních letech, co se to děje s tou naší zemí, a nejenom s tou českou, ale s celou tou planetou, že se děje něco, co není asi správně. Sledovali jsme možná v posledních letech různá hnutí ve světě. Viděli jsme boj Islanďanů za novou ústavu. Říkali jsme si, ti vikingové přece jenom, to jsou chlapi, ti se toho nebojí, ti dokázali zpátky znárodnit 3 banky, které začaly pravděpodobně úmyslně krachovat. Říkali jsme si, je to ta cesta. Sledovali jsme hrdinný boj Řeků na náměstí Syntagma, kteří nechtěli připustit to, že dluhy, které teď mají platit, že je zavinili. Sledovali jsme v loňském roce od května hnutí M15 ve Španělsku, kde 100 000 lidí vycházeli do ulic a vyjadřovali nesouhlas s tím, co se děje v jejich zemi. A tak jsme si říkali, je to ono, už to přišlo, už je to tady. Pokaždé ale vždycky, když se zvedl takovýto odpor v některé ze zemí, které se jmenoval, a nebyly to pouze tyto země, byly i další, tak jsme si říkali, kde to skončilo. Španělé dosáhli toho, že vyměnili vládu a už dneska zjišťují, že ji nechtějí zase. Změnili vládu levicovou za pravicovou a protože podmínky zůstaly stejné, nemohlo se dít něco nového. Sledovali jsme naše bratry v Bratislavě, jak bojovali proti korupci protestními demonstracemi v Bratislavě a v dalších zemích. Jmenovalo se to Gorila, že je ta akce jejich. No a nakonec to dopadlo tak, že byly volby a mají tam naprosto nového člověka, neznámého, který možná konečně přivede Slovensko k té prosperitě. Takže když si to člověk rozebíral, a také jsme to s přáteli probírali i na různých setkáních iniciativ, které začínaly na začátku loňského roku. První setkání iniciativ v Praze následovala Olomouc, ale tam se bylo krásně tedy vidět na těchto setkáních, že si nedokážeme naslouchat. Každý má svůj názor, ten vykřikoval do prostoru a neposlouchal toho druhého. Každý si myslel, že určitá část našeho života je v nepořádku a tu, když spravíme, takže bude dobře. Jedni říkali, problém je v ekonomice.
navraťme zlatý standard a všechno bude v pořádku. Jiní říkali, je dekadence kultury. Napravme to a lidé se budou chovat slušně a všechno půjde dobře. A další takové jednotlivé názory se prolínaly tady na těchto fórech iniciativ, nicméně nebylo možné najít něco společného a dá se říct, že řadě bylo naprosto jasné, že problém není jenom tam, v určitém části, v politice, v kultuře, případně v tom hospodářství, ale že je potřeba tento systém změnit od základu. A tak, jak jsme se setkávali na těch iniciativách, tak tam došlo k setkání, možná nějakému historickému, uvidíme, když jsme se potkali s přáteli z TSO a my jsme tenkrát zastupovali takzvanou reformu společnosti. A dá se říct, že tyto dvě skupiny nebo tyto dvě iniciativy přicházely s komplexem řešení, a to s tím, co jste možná slyšeli již několikrát od pana doktora Hnízdila, že nemá smysl bojovat se stávajícím systémem. Že je potřeba postupně vybudovat systém nový, budovat ho, ukazovat ho lidem, jak by mohl fungovat, nikoho nepřesvědčovat o tom, nedávat žádné volební sliby. Jestliže nás budete volit, získáte takový a takový plat, takové a takové penze. Ale pojďme to společně dát dohromady, najdeme nějaké společné základy, na kterých se bude budovat a možná se nám podaří to někam posunout. A protože já jsem stavař, a už jsem to na sebe prásknul tady ten první den, tak já si představuji tu situaci tak, že jsou hluboké propastné rozdíly mezi tím, co si myslíme a co zde na této české konferenci letos, a nejenom letos, ale i v minulých ročnících zaznělo, jsou propastné rozdíly mezi tím, co bychom chtěli, jak by ten nový systém měl vypadat, a mezi tím, jak vypadá. To znamená, pro mě je to obrovská, hluboká propast, přes kterou je potřeba překlenout most. Každý most potřebuje nějaké pilíře. Ty je potřeba vybudovat pevně, aby byly stabilní, dobře je založit. Pak se dá přes ně převést mostovka a můžeme přejít na druhou stranu. A tak jsme postupně začali sepisovat nějaká ta pravidla. Sdružili jsme se v takovém sdružení, bylo to naprosto volné sdružení, nazvali jsme to Apropos, byla to zkrátka pro Aliance pro společný postup, protože jsme opravdu chtěli postupovat společně, to jsme zjistili po krátkých konzultacích, že máme snahu posunout to někam a na této, cizím slovem řečeno, platformě jsme se sešli, tak jak jsem říkal, TSO, reforma společnosti, vstoupila do toho i potom Česká konference, naši přátelé z různých iniciativ, Jan Kubín, Jaroslav Kuchař a řada dalších, kteří pomáhali posunout ty naše snahy o kousek dál, vždy o kousek dál. A dá se říci, že celé to vyvrcholilo 25. února tohoto roku zde v Kutné Hoře, kdy jsme se sešli a sepsali nový dekret kutnohorský. Dekret kutnohorský 2012. Tento kutnohorský dekret byl potom 10. března přečten v Olomouci na ustavujícím zasedání občanského sněmu a abyste se s ním mohli seznámit, tak požádám svého přítele Libora Mikše, aby vám ho přečetl.